Takže ahoj, ahoj, tady zdravím vás Čezi a Iceman a dohromady jsme Gamebox.cz. Jo, já vás taky zdravím. A toto by byla taková menší informačka. Chtěli bychom vám říct, které let's play budeme natáčet a nějaké další informace. Takže za prvé budeme natáčet Minecraft, Plants vs Zombies, Spore, Skyrim, Diablo 3 Oblivion. a Slendermana. Možná se tam objeví i nějaké video z Metinu, ale to ještě nemám, na tom jsme se ještě nedomluvili. A někdy možná i uvidíte Terrarii. Jo, na Terrarii taky možná budeme natáčet. Takže toto by byla jenom taková přivítací informačka na našem kanále. Už tam máme jedno video ze Slendermana. Ale je to jenom první part. Jo, to jsme si jenom tak natáčeli, takže na to nemusíte nějak brát ohledy. Prostě jenom tak jsme to natočili. A tak to by bylo asi všechno, ne? No, asi jo. Jo, a někdy se na ten part dává sám, protože máme nějaký pokažený fraps, takže se nedivte, kdyby tam bylo třeba, tak já ho zabij a potom by byl až v dalším partu you. OK, takže IC a Česi se s vámi loučí, tak nazdar. Ahoj.